Už. No, ano, náš kaskadér Hečis bude, ano, skákat. Ano. Upravit si špeky. Ano. Počkej, natočíme zblízka. S červeným páskem na čele. Ninja. PHO Production uvádí skok do křáků. PHO Production ze spoluprací Jezero uvádí skok do křáků. Banan. PHO Production ze spoluprací. Ještě jednou, repete. Hečín skok do křáků. Pomůžu ti. Ahoj! Máš mě taky rád? Dobré, repete, dělej. Počkej, Ty už natačíš? Už dávno, vole. Rozlučím mu, ne? Ty natačíš? Jde tam slyšet zvuk? Jo. Jo, tak řekni, PHO Production ve spolupráci se Zero uvádí za chvilku Heče skočí do křáku. Ne, už ne, to bude super. Tak A neskočí. dej to někam na YouTube. No dobré. A ne, hej, máš ajsko? Jo. Tak si ho napíš. No, mluv, já si to pak poslechnu to video a... 39078979. Zaprosí mi na nohu. A počkej, tak teď mám aspoň zatancuju. Bailando. 50 Hecho Production ve spolupráci s Zero Valouch. Počkej, co tady máš? Výroba Svatko Marcel. Původní výroba mobil. Díky za mobil. Ale původní kamera. Cigani, pozor. Hej, pust. Pust to blbečku. Ano, jde dobře, jo. To je kurva. Oj, natoč mě, Počkej. Najdu. Tady Ruda skončil s Matrixem. Jak tady nemáš stříhat paska? Puš mi to. PHO Production ve spolupráci se Zero Saxana uvádí, tak se nestříhá páska. A? Českou. A co jako? Značka! A co s tím jako? Že to tam je? Ano, Paska Productions David. Nekvalitní paska, odlepila se. Okay. Hej, já tam vyšplhám. To nedáš. Máro, pojď mi pomoct. Ty to tam nevyšplháš, to je. Au. Tam to. Já bych chtěl vidět, vole, jak si sedneš. Ano, česká vlajka, ne, to je nějaký... 50